letí sama, víš, bestie. To bylo to léto před tím podívem. To bych to řekl. Ne, dobrý, bravo. No, to já myslím, že tady to kojící má můj táta. Tohle má? Ale menší než tenhle. Ale dobrý. No. Tady jako podívat. Naše gání dědy. Je to ve staré francouzštině, když píseň pochází z Francie, ale podívejte se zvyklá na svůj dobu, který napsala Dušená, byla to Kontesa Beatrice Sevilla a ukáží o tom, jak se opustil zanechali úplně na celém světě, nechali jen ten hrad, kde bydlí přede mostem pod hradem, což mu poslali jeden klášter, ve kterém se dostali tak dále. Až na věky, synu, až na věky. Kostela se vracím, ale... Dnešního vína přepil. Co tu hledáš, panáčku? Teď se vracíme, máme hlad a žízeň. Mohl bys nám doporučit tu krčmu, z který se právě vracíš? Ta krčma je kousek tady nedaleko za rohem. Mě šefno, pěkně, nečtej. Mám v tom jídu totiž ještě něco chybí, svatý otče. A ty jako to služební boží peněz nepotřeba. Dáš. Ano, takhle se vydělávalo. Na pití. A dneska taky. A dneska taky se tak vydělává. Hoši, dělejte, mám hlad, mám žízeň. Krčma nepočká, zavřou ji. Hej, hoši, kam pak? My dělit sem spolu nebudeme, podívejte se na ně, oni by mě nechali v ohladu a o žízni, utekli by mě. Darebáci. Proč bychom se s tebou asi dělili? Proč s ním? Jo, jestli jsi nevšim. My jsme dva, jedna polovina. Tak to budeme muset vyřešit jinak.
Pryč! Teď nějaký vypadení! Nech ho! Dobytka, ten už je potkata! A ty se zvedni! Stávej! A jdeme! Stávej! Kam jdeš? Tamhle je vodolovem! Mě vzal, tak si jenom projel a já jsem si to stříhnul za meč. Hezký. To zdraví. My vám děkujeme, pokud jsme někoho zklamali, omlouváme se, ale dneska je nějaký dober trošku. Ale poprava bude samozřejmě. Hledáme dobrovolníka. Můžete nechat vykukat. Takže bude brutá poprava. Do našeho řádu bychom potřebovali taky někoho. Není tady dobrovolník? Mezi tím měšcem samozřejmě. Který je mimochodem můj. Mimochodem o tebe rád viděl. Tam ti běží. Zase syn. Mám já to ale smůlu. Ale já si ho doženu.